bála. Myslím, že moje výhoda je ta, že mluvím polsky, takže já a Darka znám mnoho let. A já jsem měla možnost číst ty scénáře, ne všechny, protože v průběhu těch námluv vlastně ještě se psalo, ale myslím, že jsem četla 3 scénáře a úplně jsem jim propadla. Je to strašně napínavý příběh, kde ten děj tak logicky prochází vlastně z jednoho města do druhého a tak přirozeně vlastně svede ty 3 týmy vyšetřovatelů k tomu, aby spolu museli spolupracovat a pátrat po vlastně vrahovi nebo vrazích, jako